Sice plasty se nedávají do vody. Chtěla sníst botu, víš? Já myslela, že to je nějaká hosta možná. Ano. Studenou vodičku chladnou, takže oni se ze spoda chladí. A i hlavu ponoří. No, tam hledají nějakou trávu ještě dole, ve vodě. A ten je. Ryby. No, ryby tady asi nejsou žádný nasazený, to už by tady taky byly. Ti to vysvětlí.